Ahoj, vítáme vás u dalšího podcastu. Dneska pojedeme o Van de Beekovi, nová posila Manchester United a klasicky vás zdraví úderná dvojice Vilko a Práža. Ahoj. Čauko. Dneska jedeme bohužel bez hosta, protože s klukama jsme to nestihli a chceme to nahrávat v dobrý čas, ne až příští týden, takže aby to vyšlo včas, aby to vyšlo co nejdřív a abyste ty informace měli co nejdřív, tak jedeme už takhle sami a myslím si, že o United ani nějak hosta extra úplně nepotřebujeme. Každopádně, Vilko, můžeš představit témy, které vlastně dneska pojedeme? Takže dneska pojedeme o Van de Beekovi nejako všeobecne, potom sa budeme baviť o tom, že kde by mohol hrať, rôzne varianty tých zostav, ako bude vyzerať zostava s Pogbom a Brunom, ďalej tu máme, aký to bude, môže mať vplyv napríklad na Greenwooda, taktiež či to bude s tým Pogbom zvládať a ako na to zareaguje vlastne obrana United na čele s Lindelofom, čiže 2-4 takých 6 kratších tém, ale myslím si, že na hodinku to bude určite. Takže čo sa týka Van de Beeka, tak prestupuje za 40 miliónov, vrátane nejakých bonusov samozrejme, s tým, že zmluvu podpísal na 4 roky s opciou, no ako iste viete, prestupuje z Ajaxu. Luky, ja som ti o tom prestupe písal asi 3 dní späť, yes. Že proste Van de Beek bude proste ofiko, akurát, že už len čakáme na to potvrdenie. Tvoja reakcia bola taká, že zmiešaná, pretože asi sme všetci čakali posilu na iný post. Tak povedz možno, aká bola tvoja prvá reakcia na Van de Beeka. OK. Hele, moje první reakce, ty jsi to asi dobře vystihl, byla smíšená. Protože United tlačí bota úplně za mě někde jinde, čímž vůbec nechci říct, že je to špatná posila a tak dále, my se k tomu dostaneme, takže v klidu, o to je vždycky podcast, máme čas to vysvětlit, to je fajn. Já osobně jsem očekával posilu primárně na křídlo, řešil se Sancho, když vlastně Sancho, nebo došla zpráva z Dortmundu, že Sancho jako nevíde, tak jsme vlastně řešili, jestli by měl teda přijít někdo jako úplně jiný, anebo počkat ten rok na toho Sancha, jestli to není riskantní a tak dále. Takže těch otazníků tam bylo opravdu spoustu. A záloha United je za mě výborná, ale chybí tam defenzivní záložník. To znamená, jo, pozice Pogby a Bruna, tam není potřeba o ničem diskutovat, oba dva jsou famózní. Absolutně není potřeba posilovat tenhle post. Na druhou stranu, o defenzivním záložníkovi nejsem přesvědčený vůbec o nikom. McTominay je špatný na míči a těžko můžeš hrát, nebo takhle, neříkám, že to úplně není možný, ale s McTominayem je velice složitý snažit se hrát stylem, ve kterém chtějí dominovat na míči, anebo mít nějakou konstruktivní rozehrávku. Je tam potom obrovský tlak na Pogbu, který vlastně sám rozehrává všechny akce, a případně potom na Bruna, který se musí stahovat do hloubky hřiště, což my úplně nechcem. Další hráči Matic teď měl výborný závěr sezony, ale prostě u něj víme, že on to nezvládne vydržet celou sezonu fyzicky. Takže tam budou výkonnostní poklesy a on prostě fyzicky není možný, aby hrál dvakrát týdně zápas během celého roku. To je nemožný. A posledně tam Fred, který podle mě by měl už odejít, nebo je určitě čas na to, aby odešel. Těch šancí měl spoustu a ne, že jako nepřesvědčil, ale já v něm vidím hroznýho zmatkáře, to je takový Lindelof v záloze. Takže hrozně zmatený, bojí se, kdy co udělá a prakticky každý zápas udělá nějakou velkou hrubku, což je na postu defenzivního záložníka extrémně velký problém, tam si nemůžeš dovolit ztrácet míče stylem, jakým to ztrácí Fred. Abych se dostal k tomu Van de Beekovi, tak já upřímně, moje první úplně reakce byla, je to ofenzivní záložník, co tady bude dělat. Jo. Protože asi všichni, myslím si, že i diváci nebo posluchači si budou pamatovat Van de Beeka primárně 18-19. Přesně tak, semifinále Ligy mistrů, nebo celkově prostě ta jízda Ligou mistrů, ve který byl vlastně Van de Beek jakoby post ofenzivního záložníka, nebo respektive ve tříčlenné záloze, ale ten nejofenzivnější. A to byl hráč, kterýho já jsem si jako pamatoval nejvíc. Ale my jsme to s Vilkem už trošku řešili, ještě předtím, než to bylo ofiko. A my jsme se vlastně dostali k tomu, že je to pravda, ale ne tak úplně. Klidně, Vilko, na to můžeš navázat, jak vlastně se změnila ta pozice Van de Beeka. Mě trošku mrzí, že teď nemáme nikoho z Ajaxu, ale najít jako v Čechách někoho, kdo fandí Ajaxu a ještě rozumí fotbalu, tak to je jakože skoro až nadlidský úkol. Ale pokud by někdo takový byl, budeme velice rádi, když se nám ozve. Ale Vilko, minimálně z videí nebo podle toho, co my jsme hledali na WhoScored a co jsme čekovali nějaký současný YouTube klipy,
tak můžeš trochu prozradit to, jak jsme se vlastně, nebo co jsme vyčetli, že by Fandebek mohl splňovat. Takže ideme teraz nějaké fakty. V sezóně 18-19 hrával Fandebek fakt toho najofensívnejšieho hráča, ale bolo to z dôvodu toho, že má za sebou Seaneho a De Jonga. Jo, takže bol Seane, De Jong a pred nimi bol Fandebek. To je asi tá známa základná zostava Ajaxu zo sezóny 18-19. Ale všetci dobre vieme, že v nasledujúcej sezóne Seane odišiel, odišiel aj De Jong a pozícia Fandebeka sa mierne zmenila. V tejto sezóne hrával najčastejšie s Martinezom, ktorý je vyslovene defenzívny záložník. No a popri nich hrával buď Gravenberch alebo Ziyech. S tým, že Ziyech hrával tú klasickú desiatku, tým pádom ten Van de Beek už v tejto sezóne nehral toho ofenzívneho záložníka, ale hral fakt tú osmičku. Aj keď to je ten problém a to vlastne, čo nám tak trošku moce hlavy, že on ho hral popri Martinezovi, ktorý je fakt vyložene defenzívny hráč v dvojčlennej zálohe a Van de Beek bol taký ofenzívny, dal veľké množstvo gólov. Momentálne tu nemám jeho čísla, ale bolo ich veľmi veľa. A to je tá otázka, na ktorú sa zamýšľame, že OK, hrával v dvojčlennej zálohe s ofenzívnym Ziyechom, ale bol vedľa neho ten defenzívny Martinez. Otázka. 10 gólov, 10 asistencií ve všech soutěžích. No. To sú proste čísla nie na defenzívneho záložníka. Samozrejme. To sú čísla, ktoré majú možno aj niektoré desiatky. Čiže to je taký ten křídla, prvý... No, to je prostě, to jo. Jsou fakt výborné jako čísla. Fakt výborné čísla a to je to, čo nám trošku moce hlavy, že prostě OK, pozícia Van de Beeka sa zmenila, ale stále je to prostě osmička, ktorá má, by mala v tej zálohe United istiť toho Pogbu. Hmm. A poďme si úprimne, už sám Van de Beek bol v zálohe Ajaxu istený Martinezom. Jo, jo. Souhlasím s tím, no. Ten hlavní point toho celého je, že Van de Beek není klasický ofenzivní záložník, jako máme všichni zafixovanýho a i já jsem to tak měl, než jsem se na něj jako detailně podíval před tímhle podcastem, protože samozřejmě nesleduju holandskou ligu vůbec. A je tam jasně vidět, že on změnil tu pozici z toho klasického ofenzivního na toho středního záložníka, ale když to převedeme na současný United, tak on vlastně v té velké sezóně Ajaxu hrál pozici Bruna. A teďka se stáhl na pozici Pogby. Jo. Což je samozřejmě pro United pozitivní z té stránky, že není to ofenzivní záložník a není to úplně jako výstřel do tmy nebo nějaký náhradník za Bruna, to by byl nesmysl někoho taky okupovat. Ale teďka je otázka, samozřejmě United, nevíme jak to Solskjær zamýšlí, my se určitě dostaneme k tomu, jakým stylem United bude hrát, protože jedna varianta je 4-2-3-1, druhá varianta je Diamant, s tím, že by hrál vlastně Bruno nahoře, Pogba s Van de Beekem ty osmičky a na šestce by zůstal, ať už to bude Matic nebo McTominay, Fred snad. To je vlastně ten můj variant, s kterým jsem já přišel a s kterým jsem vlastně rozprával, že to by dávalo smysl. Mm-hmm. A dostaneme se k tomu potom. Jo, jo, jenom jsem chtěl právě zmínit jako tuhle variantu, že určitě i tohle je možný, jenom já nejsem fanouškem tohle rozestavení. Neříkám, že to není možný, teoreticky i s Brunem, s Pogbou by to i mohlo fungovat, ale určitě se dostaneme k tomu, že tam bude spoustu problémů pro United. Takže já bych se na začátek zaměřil na tu klasickou formaci, kterou United teďka hrajou, což je 4-2-3-1. A tam vlastně jediný post, kde by Van de Beek mohl hrát, je šestka. Vedle Pogby. To znamená, že by byl Bruno na ofenzivní záloze a Pogba s Van de Beekem jako ta zataženější dvojice. S tím, že Pogba by měl ale ofenzivnější úkoly a Van de Beek by měl defenzivnější úkoly. Jo, len problém je s tím, že... bude potreba to, aby ten Van de Beek fakt mal defenzívnejšie úkony, lebo že on bol fakt s tým Martinezom ten, ktorý mal tie ofenzívnejšie úkony. Yeah. A keď si vezmeme, prvá sezóna 18-19 bola to desiatka, teraz bol taká klasická osmička, nazvime to, a v ďalšej sezóne má byť ešte viac zatiahnutým hráčom a brániť za úvodzovkách, no nie za úvodzovkách, my to tak stále hovoríme za lenivého Pogbu. Ja si ale práve myslím, že takhle, jednak po karanténě mě Pogba už nepřišel lenivej, protože ta jeho pozice se změnila a on do defenzívy teďka toho dává víc než jako dost, fakt jako i směrem dozadu maká a je velice zodpovědný.
Ale teďka otázka, ona podle mě i pozice Pogby chtě nechtě se bude muset změnit. A protože nemyslím tím, že by se měla nějak drasticky změnit, ale bude se muset trochu poupravit, protože určitě dostane defenzivnější úkoly, než měl doteďka. Neříkám, určitě, že ano. Extrémně defenzivnější, ale částečně určitě nebude mít úplně takovou volnost, jako měl třeba s Matičem nebo s McTominayem. Pojem to tak, prostě Van de Beek nie je Matič. Přesně který tak. Bude stát 2 metry před stopermi. Jo, jo. A teďka jako otázka, dokáže to Van de Beek zvládnout, nedokáže to zvládnout? Hele, takhle, nakoukávali jsme jenom videa na YouTube, takže těžko z tohohle hodnotit, jo, nemůžeš prostě podle videí na YouTube, nejde hodnotit fotbalistu, jestli na to má, nemá. A já jsem zatím nemůžu říct ani jo, ani ne, protože jak říkám, neviděl jsem ho na té pozici hrát a po pár zápasech, po pár týdnech, měsících určitě budeme moudřejší, až uvidíme, jak reálně, jaký reálně výkony by předváděl v téhle pozici jako na hřišti a jak to vůbec bude vypadat. Ale nemůžu říct, že by to bylo úplně mimo. Víš, že občas kritizujeme taky ten přestup, který je úplně mimo, vůbec to nedává smysl a minimálně z fyzického hlediska, tak on je relativně velký, má 1,84 m. Jo. Je relativně, je fakt bojovný typ hráče, není to prostě žádnej, já vždycky říkám, já tu v nejlepších rokoch. Přesně tak, je to jako bojovný typ hráče a není to ani Ezil jako nějaký extra kreativní hráč, je to fakt takovej, on dokáže dát gol, dokáže dát asistenci, ale mně to připadá takový staromódní typ záložníka, který umí všechno, ale v ničem úplně extra nevyniká. To je můj dojem, jak já jsem vlastně, nebo jaký já mám z Van de Beeka. Takovej, umí dávat góly? No samozřejmě, je produktivní. To je jednoznačně. Jo. Ale otázka, či bude tak produktivní, když bude muset trošku více bránit aj za toho Pogbu. No to 100% nebude. Teraz tam toho Martineza. To 100% nebude. To v žádném případě nemůžeme od Van de Beeka očekávat statistiky, jaký měl v Ajaxu. Absolutně nemožný. Nebo takhle, v momentě, kdy bude hrát ve 4-2-3-1, tak je to nemožný. Samozřejmě v momentě, kdy se bude hrát v Diamantu, je to možný. Je to možné. Ale ani tak tomu jako nevěřím. Ale já spíš se přikláním k té variantě ve 4-2-3-1 a že se bude zkoušet předělávat na toho defenzivního záložníka, přestože ho vlastně nikdy úplně jako nehrál. A víš, že lidi řeknou, OK, hrál ve dvoučlenné záloze, je to prostě taky šestka nebo taky defenzivní záložník, ale není, protože on tam za sebou měl toho čistě defenzivního záložníka v podobě Martineze a tady on bude mít vlastně tu roli Martineze. Takže bude to hodně zajímavý, ale upřímně, já v něm vidím potenciál i na tu šestku, protože on dokáže velice, velice dobře rozehrát z hlouby pole a minimálně, jak jsem říkal, co jsme viděli na těch videích, tak on je silný v těch osobních soubojích, dokáže vyhrát osobní souboje, je fyzicky fantasticky vybavený, to je velký, velký plus, vypadá jako velký profesionál, nebo minimálně, co jsme si četli, tak jdou na ní skvělý reference, že výborně trénuje, a že fakt na sobě maká a že fyzička je jedna z jeho nejsilnějších stránek, což je velice, velice důležitý v té dvoučlenné záloze. No. Ďalšia podstatná vec, že je to pravák a vieme, že aj Solskjaer sa snažil v tej druhej polovici sezóny dávať ku Pogbovi, keď prišiel Bruno, vyslovene, OK, bol tam Matič, ale myslíme si, že Pogba je lepší na tej ľavej strane. Určite. Van de Beek je napravo, on často vystreluje do toho krídla, aj keď sme pozerali tie klipy, alebo ak si pozrieke tie klipy, tak je to fakt šikovný futbalista s celkom dobrým driblingom, ale ta pravá strana ho prostě nějako láká a hraje toho pravého hráča. Právě, že z tom YouTube byl drtivou většinu právě na levé straně. Jo, byl na levé straně, keď hrál tu desiatku v té sezóně 18-19. Protože je pravák, tlačil se do zakončenia. Jo. Ale keď si teraz pozerám tie heatmapy, preto tak pozerám teraz trošku do počítača, tak ak si pozerám aj heatmapy z tejto sezóny, keď už hrával s tým Martinezom, tak drvivá väčšina tých dotykov z loptov je fakt na tej pravej strane. Pretože je to pravák a vedľa neho hral ten Gravenberg, ktorý je proste ľavý záložník a potom tam bol aj ten Martinez. Čiže on drží sa na tej pravej strane. Jo. Hrá aj v tej dvojčlenej. Jo, což je pro United skvělý, protože to výborně vyhovuje Pogbovi, který je lepší naopak na levý straně. Takže na levé straně. Tohle krásně se doplňuje a i z tohohle pohledu tam bude sedět. Jenom největší otázka je, jak na tom bude pozičně. A to je vlastně kámen úrazu. S jeho tým v úvodzovkách uletěným štýlom, velkou bojovností, výborným pressingem.
to môže byť trošičku problém. Samozrejme, len konštatujeme, stále sme v nejakej teoretickej báze, proste Ajax vyslovene, poďme si úplne, kto sleduje vyslovene Ajax. Súdime na základe nejakej minulej sezóny, tejto sezóny a nejakých tých domienok, naštudovaných vecí a tak, a toto vidím ako problém, pretože ak raz ste bojovní a vysoko presujete, budete radi do tých súbojov, tak ta pozičná hra môže byť trošičku unikať. Jo, tam je největší problém, aby prostě nepropadával v tom prostředku hřiště. No. Tam, no, a reálně tohle, na tomhle podle mě bude záviset, jestli na úspěch v United nebo ne. Ale pořád je to mladý hráč. Já věřím tomu, že se dá předělat. A zároveň nebyl by první. Jo. Vem si takový Pjanic. Pamatuji si Pjanic, když byl v Římě? Mm-hmm. To byl prostě čistá, a to oproti Van de Beekovi, Pjanic neuměl vůbec bránit. To byl čistá desítka, neběhavá, která byla famozní, kreativní, a dávala relativně, nebo tak minimálně z přímáků dával Pjanic hodně gólů. A jo, víš, Pjanic si prostě spojil s tím, že umí kopat přímáky. To bylo to, s čím jsem si ho spojil, až byl prostě extrémně kreativní. Ale jeho dokázali v Juventusu předělat na klasickou šestku. Samozřejmě trošku je zase potřeba říct, že měl tam jiný typy hráčů před sebou. Měl před sebou Matuidiho, který víc bránil, měl tam Bentancura, jo, takže měl tam Kediru. Emre, vlastně všechno to byly hodně bojovní hráči, který hodně pomáhali tomu, aby Pjanic měl tu volnost a nemusel být tak defenzivně, nebo tak výborný v defenzivě a mohl se soustředit na tu ofenzivní část nebo na to tvoření z hloubky pole teda. Což Van de Beek mít nebude, protože on s Pogbou bude ten, na kterých bude právě ta zodpovědnost a zodpovědnost za defenzivní fázi minimálně uprostřed pole. Jo. Čiže celá formace prostě 4-2-3-1 spadá na tom, či to dokáže Van de Beek ustať defenzivně, ustať pozičně, respektíve bude to z veľkej časti záležené na Pogbovi. A takisto samozrejme aj Brunovi, ktorý zas vôbec nie je lenivý, vracia sa, behá, maká. Čiže dajme ten otáznik. Ak to sadne, bude to vynikajúca posila, pretože či už Fred, McTominay alebo Matic proste nejako celkovo overallovo tú kvalitu Van de Beeka nemajú. To sa asi zhodneme. Každopádne tam ide o to, že Matic vyniká v tej pozičnej hre, je to defenzívny hráč a ak to Van de Beek nedokáže urobiť, tak tým pádom Matiča hodnotíme ďaleko vyššie a Van de Beek je proste hráč na lavičku a dostať sa z lavičky na ihrisko cez Pogbu a Bruna je takmer nemožné. Čiže no, ja bych to jenom tu formaci 4-2-3 bych shrnul tím, že je to možný, protože to je asi otázka, na kterou fanoušci United budou chtít určitě odpověď. Je to možný, aby hrál Pogba, Bruno a Van de Beek společně? Za mě je to možný, určitě je to možný, ale nemůžu říct, že to bude 100% prostě fungovat, protože ty otazníky tam jsou, teďka jsme o nich nějakých 15 minut mluvili, takže myslím, že jsme jako vysvětlili dostatečně, ale možný to je a já osobně jsem spíš 60%, protože by to mohlo vyjít a 40%, protože ne. Mm-hmm. Je to záloha, kterou by si poslal na finále Ligy majstrů? V momentě, kdy bude Van de Beek kvalitní pozičně, určitě jo. V momentě, kdy nebude střed zálohy propadávat, určitě jo. Protože my to robíme státu dostavu na nějaké velké zápasy. No jasně. Na druhou stranu, na ty menší, tam to může být úplně v pohodičce. Jo. Souhlasím. Ale, prostě ale i proti velkým týmům, pokud bude fungovat ta záloha i po defenzivní stránce, tak by s tím vůbec neměl problém. Hele, mě v tomhle extrémně otevřelo oči Guardiola. Já fakt, kdyby ses mě zeptal před Guardiolou v Manchester City, tak bych ti řekl, to nemá vůbec žádnou šanci na úspěch. Ani Pogba, Bruno, v životě bych je nedal hrát spolu. Ale to je zase nějaká jako evoluce a Guardiola mi v tomhle extrémně otevřel oči, že ty můžeš hrát s různýma i ofenzivníma a kreativníma hráčema, nemusíš tam mít prostě klasický model 6, 8, 10, to znamená jasný prostě bojovný hráč zádu, který v uvozovkách odkopává míče, potom osmička, který běhá nahoru dolů a nevypouští nic fyzicky a pak desítka, která tvoří. Tam to je prostě starý model a za mě to může klidně fungovat se všema třema kreativníma hráčema, jenom všichni tři na tom musí být velice dobře nastavený fyzicky, což splňují všichni tři. A teďka jenom otázka, jestli to Van de Beek dokáže zvládnout i po té
i po té poziční stránce a z velké části i po psychické stránce, protože on bude muset hodně, hodně ukočírovat svoje ego. Vem si, že on byl zvyklý dávat 10 gólů za sezónu, kámo, to je brutální číslo, 10 asistencí, to je extrém, jakože. To nemá ani Pogba, jo, podle mě. Já bych som povedal, že celkovo ta obeta těch hráčů bude muset být trošku větší. Jo. Prostě tam půjde o to, ako to tí hráči zvládnú fakt psychicky, ako sa pre ten tým obetujú, pretože aj Pogba je hráč, ktorý má potenciál dávať proste, neviem, 10-15 gólov. Jo. Proste ona to má. Ale už v tejto sezóne, proste dali, myslím, jeden. A bol zranený skoro celý rok. Bol dlho zranený, ale proste v ďalšej sezóne opäť Pogbu nebudeme môcť hodnotiť podľa tých gólov. A Pogba je hráč, ktorý tie góly chce dávať. Jo, určite. A tam to bude veľká práca s egem. To bude pro Solskjaera složitý. Vysvětlit těm hráčům takovým způsobem, že Pogba... Já třeba od Pogby snad ani nechci, aby dal 10 gólů za sezónu, protože to by znamenalo, že by se hodně tlačil. To by znamenalo, že to je zle. Jo, to by bylo zle. Na druhou stranu Pogba je ten hráč, který ty góly by chcel dávat. On chce být ta ústředná postava toho týmu, chce možno splatit tu cenovku, dokázat všetkým, že on je ten král. Na druhou stranu je tam Bruno. Yes. A Bruno bude ten, který bude, jakože Bruna všetci milují, Pogba nemilují všetci. Pogbu nemilují všetci. A keď bude Bruno v ďalšej sezóne hrať tak, ako hral doteraz, tak Bruna budú milovať ešte viacej. A Pogba pôjde trošku do tieňa a to sa mu nemusí páčiť. Částečne nemusí, na druhou stranu to môže byť... Pre neho trošku plus. Presne tak. Proste všetky oči sú na Brunovi, jo. A ja mám trošku slobodu. Ale podľa mňa zase to bude opäť tak, že Pogba je pre média akože ľahký terč. A že ho budú neustále vyťahovať a porovnávať práve s tým Brunom, hoci jejich pozice na ihrisku bude úplně někde jinde. Ale je to prostě Pogba. Jo, to je určitě možný, ale za mě, pokud budou United vyhrávat a pokud bude ta trojice Van de Beek, Bruno, Pogba fungovat, tak nikdo nebude vytahovat to, že Pogba nedává góly. Že to podle mě nikoho zajímat nebude. Pokud tam nenajdou, víš, že Pogba byl vždycky kritizovaný za to, že OK, nedával góly, blablabla, ale, nebo on vždycky jako goly dával, ale ne možná úplně tolik, kolik se očekával, nebo jak to vidíme teďka u Bruna. Ale on byl kritizovaný často za to, že našli ty klipy, kdy třeba se na něco vykašlal, kdy neběžel zpátky a tak dále. Což se třeba podle mě po karanténě už vůbec nedělo. Nebo velice, velice minimálně a to procento toho, jak často se to dělo, šlo extrémním způsobem dolů. Takže za mě v momentě, kdy Pogba bude makat pro ten tým, tak ta záloha může být extrémně, extrémně silná, ale že brutálně silná. Ale teď jenom, aby si to sedlo a aby primárně ego Pogby a ego Van de Beeka dokázalo zpracovat to, že prostě tu smetánku slízne Bruno. Ať chcem nebo ne, tak tu smetánku Bruno slízne. A jednak částečně zaslouženě, ale na druhou stranu to bude i velká zásluha, ať už Pogby, nebo toho Van de Beeka, protože Bruno se nebude muset stahovat tolik do hloubky, bude moct zůstat víc v pozici mezi liniem a oni tam k němu dostanou přihrávku a na něm už bude dát tu finálku anebo sám zakončit. Jo, asi tak. To je ten variant 4-2-3-1, který by asi chceli vidět všetci fanušikovia prostě United na čele so mnou a Prážem, určitě ano. Každopádně potom je tu další variant, s ktorým som prišiel v čete s Lukášom, keď sme si písali, že vlastne Van de Beek prestupuje. No a mne tak napadlo, že OK, neprišiel Sancho, podľa mňa už ani nepríde, tam už v Sancho nejako neverím, tie špekulácie utichli a neviem, možno by musel Woodward trošku uletieť, aby to vyšlo. Tak mi napadlo, že OK, máme tu McTominaya, máme tu Matiča na tú šestku, Van de Beek pravý záložník, Pogba ľavý záložník. A keďže neprišiel Sancho a vieme, že tá situácia na lavičke je fakt taká, že proste United nemajú koho poslať. A ja som sa smial v poslednom zápase sezóny, to bola vlastne tá Európska liga, že ľudia kritizovali vlastne Solskjaera, že prečo nestrieda. My sme to na tom streame stále rozobrali, že on tam reálne nemá koho poslať a že aj 80 minútový Rashford je proste platnejší pre ten tým ako Pereira s Lingardom a možno ešte aj s Matom. I Jamesom. A Jamesomu, ako to suverejne. Čiže a zvlášť, keď proste chceš dať gól a chceš vyhrať. Niekedy chceš brániť. OK, keď chceš brániť, dáš tam Jamesa. Na tým nevidím nič zlé. Ale keď chceš vyhrať, proste 80-minútový Rashford ti skôr rozhodne zápas
ako 10 minútový James. Tak to jednoducho je. Hmm. A práve to, že príde Van de Beek, OK, hráč do zálohy, by mohlo trošku urobiť to, že vlastne budeme mať jednu šesku, či už McTominay alebo Matic, ľavý záložník Pogba, pravý záložník Van de Beek. Bruna úplne vytesníme skoro až do útoku, pretože on je brutálne produktívny, tie góly, tie asistencie mu tam proste budú sypať, lebo budú. A pozíciu v útoku prenecháme len pre dvoch futbalistov. Ideálny scenár by bol ten za mňa, ak by sme mali na jednej strane gólového Rashforda a na pravej strane gólového Greenwooda. Ale stále tam Martial, tým pádom Rashford bude musieť hrať z pravej strany, Martial z ľavej strany, Rashford z pravej strany nebude tak produktívny ako Rashford z ľavej strany. A ďalšia vec, ktorá je pri Diamante, je tá, že proste fan Bissaka je fan Bissaka. Je to, poviem, najlepší defenzívny obranca na svete, ale určite to nie je najlepší ofenzívny obranca na svete. A o Šovovi, neviem, či môžeme rozprávať, že vôbec prvej desiatke 15 ľavých bekov. Komplexne. No, no jasne. A jakoby Van Bissaka není podľa mňa ani v první třicítce, co se týče směrem dopředu. Jo. Tam jako klidně bych se nebál najít 20-30 fotbalistů, kteří jsou směrem dopředu lepší. Van Bissaka je fakt směrem dopředu hodně špatný. Za to směrem dozadu je za mě taky nejlepší společně s Volkerem. Já jednou řeknu vždycky, že nejlepší Volker, po druhý Van Bissaka. Vždycky mi to někdo nezapomene připomenout. Takže teďka říkám, že oni dva jsou pro mě nejlepší směrem dozadu. A za mě jako diamant, neříkám, že se nebude hrát, ale za mě to nebude dobrý rozhodnutí vzhledem ke skladbě těch beků. Prostě ještě ušo, abych tak nějak přimouřil oko, že on směrem dopředu jako není úplně špatný. Plus na jeho straně bude hrát Pogba, kterýmu by to extrémně vyhovoval ten diamant. Jako pro Pogbu by byl diamant naprosto boží rozestavení. Tam vlastně byl v Juventusu, byl tam boží a tak dále, ale my ten tým, my nepřizpůsobujeme tým Pogbovi, ale potřebujeme Pogbu přizpůsobit týmu. Takže, a to nic proti Pogbovi, já miluji prostě Pogbu, Pogba je úžasný fotbalista, famózní úplně, ale a i když by mu diamant prospěl ze všeho nejvíc, tak já stejně si myslím, že pro dobro týmu bude lepší, když bude v té dvoučlenné záloze. Jo, a ale opět teraz jdem k tomu, že prostě Solskjaer, když přišel do United a pamatáme si tu sériu, tak on jednoducho hrál ten diamant. Že on vlastne prišiel do United a on okamžite začal hrať diamant. A druhá vec je tá, že OK, ten pravý back by bol možno trošku uletený, že vlastne tam by musel hrať Dalot, ale Dalot kvalitami absolútne nemá na Van Bissaku. Vôbec. A je často zranený. Ale OK, Dalot, dajme tomu nejaký prime Dalot, hej, kartička FIFA. Úplne blbosť. Úplne tuhle variantu bych dal úplně pryč, kam to je prostě úplně nemyslíte. To se v žádném případě nestane, aby dostal přednost před Van Bissakou. Já vím, ale jakože typologicky prostě dal výborný do ofenzivy. A pojďme si upřímně, on hrál reálně veda zápasové na krídle. Ještě i v Portě v juniorce. Jo, jako to je sice hezký, ale v žádném případě nebude dostávat přednost před Van Bissakou. To mi jasné, to mi je jasné, protože vím, že by to musel být nějaký prime Dalot a slabý Bissaka. Ale to je prostě nemyslitelné, aby ho posadil. Ale no, čo úplne. Som tým chcel povedať, je to, že vlastne kritizujeme lavičku United, respektíve to, že United tam nemajú hráčov. A tým, že príde vynikajúci hráč do stredu zálohy, prepne sa na diamant, tým pádom nám vlastne ako keby Van de Beek zoberie jednu pozíciu ofenzívneho hráča, pretože Pogba a Bruno tam budú tak či tak. Van de Beek vezme pozíciu, dajme tomu Greenwoodovi, ale tým pádom sa Greenwood presúva na lavičku. V útoku máme Rashforda s Martialom, OK, nejde nám to, respektíve prehrávame. Tak stiahnem toho Van de Beeka, stiahnem toho Matiča, pošlem toho Greenwooda a prepnem na to 4-2-3-1, prepnem na to 4-3-3, už ako chceme hrať a viem to meniť a mám tam fakt kvalitného hráča, ktorý dokáže urobiť rozdiel. Kdežto, ako náhle tam položíme, či už Martiala, Rashforda a Greenwooda dokopy a hoď aj toho Van de Beeka, Pogbu a Bruna, že hráme 4-2-3-1 a sedí nám to, tak stále neriešime ten problém, že oni tam z lavičky nemajú absolútne koho poslať. A OK, možno nám ešte pán Woodward trošku zmení názor, ale ja si myslím, že už to tak nebude a na Sancho môžeme zabudnúť. Čiže to mi tak trošku dáva taký ten možno nádej, možno zmysel z pohľadu Solskjaera, že OK, príde Van de Beek a keď to nepôjde vedľa Pogbu, tak vezme miesto práve tomu Greenwoodovi a Greenwood z lavičky je proste úplne nejaké iné riešenie ako Pereira, Lingard, Igalo, Mata a James. Proste vymenoval som 5 hráčov, ktorí absolútne nemajú na to, aby robili konkurenciu, čo len tomu Greenwoodovi, ktorého som práve posadil na lavičku.
Určitě, určitě. Tahle varianta je skvělá a určitě se objeví zase komentáře toho, že Greenwood by neměl sedět a tak dále, ale my se neustále bavíme o tom, že sezóna je extrémně dlouhá a to, co jsme řešili v nedávném podcastu o Chelsea, je hrozně důležitý, abyste měli tu šířku. Prostě Chelsea může z lavičky poslat Odoje, Abrahama, teoreticky tam možná lavice bude Kovačič nebo Kante. Prostě ta lavička je fakt úplně jinde, než, nebo bude v nový sezóně. Potom právě, co přišel Ziyech a Werner a pravděpodobně přijde i Havertz, no možná v tuhle chvíli už tam je, když ten podcast vyjde, ještě nevíme, tak ta lavička je úplně na jiný úrovni. A to pro United je největší problém, jak už si říkal, my jsme to viděli v té evropské lize, kritizovali jsme to během toho streamu a nekritizovali jsme Solskjaera, že nestřídal, ale on zkrátka, on reálně neměl koho. Neměl nikoho, kdo by byl schopný ovlivnit pozitivně zápas směrem do ofenzívy. Tam reálně nikdo. A to nebyl nikdo zraněný. No a přesně tak, a nikdo nebyl zraněný. Jediný hráč nebyl zraněný a přesto nebyl na lavici nikdo, kdo by to pozitivně dokázal ovlivnit. Tam prostě nikdo nepřipadal jako v úvahu, no. Takže Van de Beek vie šťastný riešiť tento problém, ale ako sme už povedali. Van Bissaka, pravá obrana, Show, ľavá obrana. Mali by tú stranu prakticky sami pre seba, pretože obaja tí dvaja, tí útočníci by sa tlačili proste do koncovky. Ale ja mám trošku obavy, ako by to ten Bissaka na tej pravej strane zvládal. I keď je pravda, že ten Van de Beek by mu z veľkej časti pomáhal, pretože on fakt rád chodí do tých priestorov, pôjde tam, ale či by to zvládal, no neviem. Jako mne sa tahle varianta líbí, ale jako alternativa, ne jako prime, jo. Ne jako hlavní sestava. Já určitě bych byl rád, kdyby s touhle sestavou se nastoupilo a několikrát v sezóně se s ní nastoupilo, může se překvapit soupeř, ale ne stylem, jakým to dělá Guardiola, jo, prostě, ale reálně překvapit tím, že můžeš nastoupit ve dvou různých formacích. Můžeš přečíslit uprostřed hřiště a nebo můžeš jít potom tou ofenzivnější 4-4-2-3-1. A nebál bych se ve velkých zápasech, bych se vůbec nebál použít ten diamant. Vůbec bych se toho jako nebál. Klidně bych na ty velký zápasy hrál ten diamant, který je defenzivně jako stabilnější a zároveň ti dodává to, že máš někoho z lavičky, koho tam můžeš poslat. Ať už to bude kdokoliv z trojice, Greenwood, Martial, Rashford. Dva z nich vždycky budou hrát. Pro mě to jsou tři rovnocenní fotbalisti. Takže kdokoliv z nich bude hrát, prostě oni tři by se jako měli točit. A je prakticky úplně jedno, kdo bude v základu. Podle formy záleží, v jaké části sezóny se komu bude dařit. No a další věc je ta, že vlastně, keď si vezmeš koronu, tak to je reálne udalosť, ktorá asi najviac pomohla United, pretože bez korony by United v top 4 určite neboli. Proste bol Rashford out, no to nájno. Bol Rashford out, bol out Pogba a reálne s tou šírkou kádru tam by hral Fred miesto Pogbu a miesto Rashforda by hral James. Škandál. No jasný, to je úplne šílený, že jo. S týmahle hráčima by si v živote nemiel šanci udiať top 4, to je... To je nereálný podle mě, úplně jako je nemožný, prostě s tím mal hráčima v základu. A Pogba byl out do konce sezóny, Rashford mám pocit těž. Taky. Tam anebo... se špekulovalo, že nestíhne ani majstrovstvo Evropy. No, no, takže... Takže jako oba dva prostě úplně out. A ta korona jako United extrémním způsobem pomohla, no to... Hráči se stihli uzdravit. A nakonec se udělá ta top 4, která tak možná trošku jako zamaskovala ty problémy, nebo zamaskovala. Možná ne úplně zamaskovala, ale možná kdyby United skončili pátý, tak to pomůže tomu, že přijdou možná větší hráči, nebo bude se více jako investovat třeba do těch křídelních prostorů nebo do stopera. Otázka, či by ten Sancho potom chcel vůbec přijít do United. Alebo ten... On nechtěl ani teďka, takže to je jedno. Myslíš, že nechcel? Podľa mňa to nebolo úplne, že nechcel. Podľa mňa to bolo skôr... Myslíš, že Dortmund ho nechtiel? Podľa mňa to bolo skôr o tej prestupovej čiastke, ako o tom, že by nechcel. Ja si nemyslím, že by bol problém Sančovi. Tam aj tie vyjadrenia boli skôr také, aj tých popredných novinárov, že skôr tá suma a tá čiastka bola problémom, ako to, že by Sančo nechcel ísť. OK. Každopádne ako nakonec neprišiel... A uvidíme, jako já pořád mám v sobě nějakou jako hope, bych řekl anglicky, jak se to řekne česky? Naděj. Naději. Mám v sobě jako nějakou naději, že by mohl přijít
nejenom stoper, který je jako naprostá nutnost, pokud United to myslí vážně z příští sezóně s jakýmkoliv progresem, tak stoper je naprostá nutnost. Ale já pořád v koutku duše doufám, i když tomu moc nevěřím upřímně, tak v koutku duše doufám, že přijde ještě jedno, nebo ne ještě jedno, ale jedno křídlo. Jo. A to by posom vlastně tým odsúvame prestup Van de Beeka buď aj s tým novým krídlom. Buď to bude hráč, ktorý bude hrať vedľa Pogbu, alebo to bude hráč, ktorý bude striedať Pogbu. Tam je to celé. A nebo ale pořád, ja i kdyby prišlo to křídlo, tak pořád bych neodepisoval variantu Diamantu. Protože víš, že vem si, prostě za sezonu se stane, že se ti někdo zraní. A v United je to prostě vem, že... povinnosť. Právě. A vem si, že si na jednu straně zraní Martial s Rashfordem. Víš, tak co tam budeš dělat? Opět v pohodě okamžitě budeš hrát Diamant, že jo? Víš, takže... A i kdyby přišlo to křídlo, tak bych stejně neodepisoval variantu Diamantu, protože sezona je dlouhá, potřebuješ mít široký kádr a... Ale není to už to ideální řešení. To jako neodepisoval. No určitě, není to ideální řešení, to určitě ne, ale zranění budou, prostě je potřeba s tím počítat a není možný mít 13, 14 kvalitních fotbalistů, jak je to momentálně v United. Ty potřebuješ prostě minimálně nějakých 22 fotbalistů, který mají potenciál na to nastupovat, možná když už ne úplně v základní sestavě, tak na pomezí základní sestavy a měli by mít minimálně ambici a snahu dostat se do té základní sestavy. Ne prostě hráče ve stylu Pereira, James, Mata a tak dále, u kterých je naprosto jasný, že se základní sestavou nemůžou mít vůbec nic společného, pokud chceš hrát výš než 10. místo. Asi tak. Takže 13 hráčů jako... kvalitních v United asi je, ale do poslední třetiny hryska tam není absolutně nikdo z lavičky. No z lavičky tam není jakože vůbec právě nikdo a to... jakože já se bojím, že na tohle United dojedou. Právě po tom, co posílá Chelsea, tak Chelsea je fakt momentálně o hodně dál. V jedné soutěži určitě. Mm-hmm. Jo. Hele takhle, já si to dokážu představit. Pokud by vypadli na začátku v pohárech a v lize mistrů, tak by to vlastně bylo jako v pohodě a ligu by s tím dokázali dohrát úplně v pohodě. Ale problém je, že pokud cílíš, že tak nějak počítáš s tím, že půjde do... čtvrtfinále, semifinále, ať už primárně z těch pohárů, nikdo asi nečeká semifinále Ligy mistrů, i když možný je všechno. Ale když se počítá, že víš, že půjdeš, dejme tomu v FA Cupu třeba do finále, v Carabao do čtvrtfinále a ve čtvrtfinále budeš třeba i v Lize mistrů, tak to je extrémní porce zápasu, když k tomu ještě přičteš 38 utkání v Premier League. Na hustěných, od polky septembra. No právě. Právě. Takže spoustu jako problémů a zvlášť i letos bude hrozně důležitý mít tu šířku kádru. A ber si, že jednak šířka kádra kvůli tomu, že prostě ta sezóna začíná neskoro, končí skoro, lebo majstrovstvá Evropy. Následně další sezóna začíná opět relativně skoro, lebo jsou majstrovstvá Evropy. Tak ta pauza nebude až tak velká. A čo je důležité, že strašně veľa zápasov se odhralo do augusta. Prostě aj United drtí. Nice. OK, bola pauza v marci, ale už tie zápasy predsa len teraz opäť nejaké boli. A ta únava prostě úplně nevymizne, to zápasové tempo a všetko, hej. Čiže... No jasný. Ako... A hlavně přes tu koronu sice byla pauza, ale nebyla to 100% dovolená, kdy si hráči fakt odpočinou, že nikdo nevěděl, kdy se vrátí, takže vlastně celou dobu trénoval a nikdy si neodpočinul. Přesně tak, tam nebylo, že máky teraz, ok, možno prvé 3 týždne bylo taky, ale potom už se vrátili do toho tréninku, trénovali, však prostě víme, že... Aj chlapci, ok, iba z akadémie, ale proste rozprávali, že musia behať, musia cvičiť, bla. A to bol proste akadémia West Hamu, alebo ako máte, no, proste Philadelphia, MLS-ko. Ale toto je United, to je Premier League, seniorská úroveň a proste vyšší štandard už asi moc, čo sa týka tréningu a pripravenosti, ako United nie je. Proste tam už to je vyslovene veľkoklub. A dáme to proste na jednu úroveň s tými s tou absolútnou svetovou špičkou. Proste veľká šestka, alebo štvorka, peťka v anglickej líge a potom ostatné týmy. Bayern, Juventus, Real, Barca. Proste tam už je tá úroveň tak vysoká, že tam si to voľno asi podľa mňa veľmi neužili. No jasne. To úplne ne. Čiže náročná sezóna a bez lavičky, s tým, že vlastne nemáš ani koho rotovať. Jako já se nebojím, že by nebyla top 4. V momentě, kdy ty hráči budou fungovat tak, jak fungovali letos, tak to čtvrtý místo jako bude určitě. Nevěřím, že
Arsenal ani Tottenham by měl na to, aby samozřejmě můžou, takhle, není konec přestupáku, může z toho ještě hrozně, hrozně moc změnit, jo. Ale upřímně jako nevěřím tomu, že by Tottenham nebo Arsenal měli na to jako doběhnout United vzhledem k tomu, jak vypadali po karanténě, plus teďka posílení Van de Beeka, ale nevěřím zároveň ani tomu, že by měli skončit znova třeba před Chelsea po těch nákupech, který Chelsea udělala a jakým způsobem posílila nejenom základní sestavu, ale rozšířila celkově kvalitu toho kádru, což bude právě důležitý v tom dlouhodobém měřítku a v soutěžích, který, nebo v těch dlouhodobých soutěžích. A stále někdo ještě vystřelí, nezabudujeme na to, stále je tu Leicester, Arsenal, který se možno vykašle na všetky jiné soutěže, bude hrát iba Premier League, aby se dostali do Ligy majstrov, čiže bude mať menej nahustený program, Tottenham rovnako. Čiže ja by som ju úplne neodpisoval ako OK, ak si väčší favoriti ako United nebudú, ale odpísať Arsenal predom, zvlášť po tej práci, ktorú... Takhle, nemyslím, že bych ho odepsal, že ako nemôže sa to stáť, to určite ne, ale upřímne, když sa teďka zeptáš deseti... No určitě. Minimálně jako ta základní sestava je ze strany United suverénně lepší. Na druhou stranu i Arsenal má prostě lepší lavičku jak United. I Tottenham. Je to tak. Je to smutné, ale je to tak. Takže tam bude samozřejmě hodně záležit i na zraněních a tak dále. A aby se ty hráči úplně nepřetěžili, protože těžko je tam budeš moc vyměnit a... Uvidíme. Každopádně ta pozice Van de Beeka je určitě zajímavá a o tom by měl být asi hlavně dneska ten podcast. Prostě pořád ještě velká část přestupujícího termínu ještě před námi. Jo, velká před námi, ale do nové sezóny United ostává, myslím, teda si nesom jistý, liga startuje 12. a United mají posunutý start o 5 dní, alebo nějak takto to je. Že prostě United štartuje o týždeň neskôr kvôli Európskej lige, rovnako ako vlastne City bolo už v semifinále. No proste tie týmy, ktoré boli v semifinále, tak majú posunutý štart ligy o jeden týždeň. To sa týka United a ešte niekoho anglického, teraz neviem koho rýchlo. A aj tak máme 2. september. Van de Beek je ofiko a do začiatku sezóny ostáva fakt možno nejakých 15 dní alebo koľko. United majú jednu posilu. Jednu jedinú posilu. Hele, nebyli v semifinále City, byli ve štvrtfinále. OK, tak potom tam má ešte niekto iný z Európskej ligy posunutý ten... niekto má určite posunutý ešte okrem United, niekto má posunutý štart sezóny. Tyva, teďka neviem, jestli City byli v semifinále. Myslím taký pocit, že byli ve štvrtfinále, ale... Jo, štvrtfinále, lebo semifinále bolo Nemecko-Francúzske. No práve proto som to... Ale možno, že to majú posunuté. Každopádne určite niekto, okrem United to má, ale každopádne, možno ani nie 3 týždne do začiatku sezóny, United má jednu posilu. Jedného, jediného hráča. OK, potom je tu Liverpool. Liverpool nemá také problémy, ako má United. No jasne. Nemaj, no a... A hlavně ten Liverpool funguje trošku jako jiným, Liverpool funguje takhle, United je tým individualit, který je dobře poskládaný momentálně, ale Liverpool funguje na jejich systému, tam je vidět jako značný rozdíl v tom, že United nemá nějaký přesný jasný systém, United se zvedli ne díky výbornému systému, ale díky výborný individuální práci Bruna, jo. Prostě díky produktivitě Bruna, tam není systémově nic jako úplně speciálního, že by si řekl, OK, tak toho jsem ještě nikde neviděl, tam není vůbec nic speciálního, tam je prostě individuální kvalita Pogby, Bruna a potom u toho útočního trojlístku, that's it, to je prostě hra United, je to založený na individuální kvalitě. Čímž je to, možná to může znít, a nevím ani, jestli je to kritika Solskjaera, není to kritika Solskjaera, prostě taková je realita. Na druhou stranu pod Fergusonem to taky nikdy nebyl žádný jako taktický zázrak. Prostě Ferguson trénoval hodně podobně, nebo měl to nastavený podobným stylem, jako to má teďka právě Solskjaer, že on prostě dokázal sestavit ten tým, ale ta taktika nebyla úplně nějak, víš, že nečekal si od Fergusona, že by přišel s nějakou taktickou revolucí. On se dokázal vždycky adaptovat na tu dobu, ale nepřišel nikdy s žádnou taktickou revolucí a podobný je to teďka i u Solskjaera.
čímž proč jsem s tím vůbec jako začínal, tak je ten důvod, že Liverpool sice nepotřeboval posil, nebo Niko nekupoval, ale kromě toho levýho beka teda na lavičku, ale oni mají to systémově tak založený, že tam hráč nahrazuje, je to jako kus za kus prostě, že oni tam ty hráči jako dokážou mnohem líp nahradit. Jo, ale to jsem chtěl povedat, že vlastně... Díky tomu, že funguje ten systém dokonale. To jsem vlastně chtěl povedat, že identity je vlastně, dajme tomu, 3 týdny do začátku sezóny a kupili hráča, kterého v úvodzovkách vysloveně nepotřebovali. Protože Van de Beek... To bych neřekl. Protože Van de Beek, OK, tak robí si priority pre tu novou sezónu. Ideš pravé krídlo, stoper, až potom dáš defenzívneho záložníka. To je jednoznačně. Čiže je to prostě s tým, že je vlastně stoper a pravý krídelník vyslovene to priorita a až potom riešiť toho záložníka, možno keď v tejto kritickej dobe vydá peniaze, ak je niekto vhodný k dispozícii a tak ďalej a tak ďalej. Ale proste úplný top list musí byť stoper, pravý krídelník a potom keď vydá OK, kúpime toho záložníka, lebo OK, potrebujeme ho, je to tak. Ale proste z tých troch nutných posíl prišla tá tretia, ale najmenej dôležitá. To už menej dôležitá by bolo iba ľavý bek. Povieš si, OK, United budú potrebovať ľavého beka v ďalšej sezóne. Je to už teraz to veštíme a už teraz sa o tom môžeme baviť, že United budú potrebovať ľavého beka. Lebo budú. Ale keby prišiel, povieš si, OK, je to hráč, ktorého potrebujeme, ale stále nemáme vyriešené tie dva najväčšie problémy celého týmu. Jednoznačně, tam jako není o čem. Já to beru tak, že prostě pravý křídlo padlo s tím Sančem a teďka je otázka, že čekal by si vůbec na Sanča rok? Nevíme si tím United prostě jeden rok? Ale koho jiného? Pojďme jedného hráča. To je pravda. Jako my jsme se o tom minule bavili, že mě by se prostě líbil Zaha. A Zaha by byla taková varianta, která by momentálně nebyla drahá. 30 milionů, což spekuluje. No právě, to jsem říkal, že on právě měl okolo 30 a za mě United potřebují stejně dvě křídla. Jako. Protože ty potřebují, a Zaha by podle mě nebyl ten hráč, který by očekával, že bude superstar a hlavní hvězda v tom týmu. Jo, Zaha mě, dává smysl. Ale... Jo, mně osobně by se prostě právě líbil letos Zaha. A na rok Sancho. A přesně tak, a o rok Sancho a měl bys tam potom právě dva hráče na lavičku. Měl by si potom z lavičky by mohlo chodit třeba Zaha a Martial nebo Zaha a Greenwood. A měl bys ale dva kvalitní hráče na lavice a prodat takový ty, jako James byl prostě šlápnutí vedle, to já bych se ho nebál ani klidně i prodat jako hned. To nehrozí. On si ho nechá do no, velkých zápasů. Já vím, že to nehrozí. Já vím, že to nehrozí. Ale za mě to byl prostě krok vedle, který jsme kritizovali, sice opatrně kritizovali, ale už od začátku jsme mu jako nevěřili, on měl famózní úvod, ale potom prakticky jako skoro celý rok nedal góla, nebo fakticky vůbec nebyl jako tam jako nějaká produktivita, tam nemůže být řeč vůbec jako o ničem. No. To je prostě bojovný hráč, OK, do velkých zápasů, ak budeme vyhrávat, OK, dáš dole Greenyho, dáš tam Jamesa, víš, že tam nechá dušu a možno ještě jednu, a že z tých protiútokov fakt bude hroziť možno nejakou prihrávkou, alebo aspoň tým behom, že tam fakt bude behať a nejakého hráča odláka, neviem, že dá gól, to bude už akože veľká vec, ak dá gól. Ale OK, nevadí mi vyslovene až tak v tom týme ako iní hráči. Lebo fakt OK, James odohrá 20 zápasov v Premier League z lavičky a myslím si, že bude ok. Jo. Ale... Jo. Ale jakože jo, ale chtěl jsem právě tím jenom naznačit, že klidně i kdyby teďka rok měl zůstat a potom za rok prostě odejít, potom co by přišel ještě Sancho. Jo, klidně, úplně v pohodičce. Ale to křídlo podle mě je, ale podle mě je to teďka jako fakt jako hrozně, hrozně důležitý, aby to křídlo přišlo. I když to teda nebyla ta priorita číslo jedna v podobě Sancha, tak aspoň a to jako zahájí jedna ta možnost, ale těch variant tam určitě najde jako i víc, že jenom nečekovali jsme teďka víš, že kdo by tam byl, jaký křídlo a tak dále, ale nepotřebuji ani nutně jako velký jméno. Mně stačí jenom hráč, který je šikovný v soubojích jeden na jednoho. Já tam vůbec jako momentálně nepotřebuji top star. Toho úplně top star, world class hráče a tak dále. To prostě bude ten Sancho příští rok, se kterým všichni počítají. A ani bych se nedivil, kdyby ten přestup už byl teďka domluvený. Ale nemůže to být prostě hráč.
typu Jamesa, Matu. No to ne, musí to být někdo, kdo je fakt silný v soubojích jako jeden na jednoho, no. To je, aspoň má potenciál jako dát nějaký gol. No jasně, mě třeba kdo by vůbec nevadil, by byl Emil Buendia. Z Norwichu. Teďka si nepamatuju, jo, z Norwiche, jsem si nespomněl právě za koho hrál, ale Norwich se stoupil, že jo, a Buendia by byla hodně zajímavá varianta, která by nebyla drahá. Další varianta, David Brooks, zase výborný fotbalista. Brooksovi se píše. Který, no, jo, do United. Mm-hmm. Už jsem to jako, nie je to teraz také, že vybuchlo to, ale už jsem to párkrát jakože tak zaregistroval, že okay. Mohlo by to jíst. No. A to by bylo jako hodně zajímavý, protože Brooks je nejlepší právě na pravý straně s tím, že se stahuje do prostřed hřiště. Je to teda, není to úplně klasický křídlo, je to něco mezi křídlem a desítkou, ale je druhý velice... Ale... Na to v žádném ale... případě. Je to spíš, tyjo, k jakomu bych ho přirovnal? Protože on je velice, velice silný v soubojích jeden na jednoho, ale není jako úplně tak extra rychlej, ale jeden na jednoho má fakt výborný. Tak jak komu bych ho přirovnal? Brukse, kdo je takovej, že... Nějaký Bernardo? Možná... No, jo, to je hodně dobrý přirovnání. Bernardo Silva, to je výborný tak, přirovnání. To je prakticky časy, hodně prostě, podobný. Není to Mata a není to ani Salah. Bernardo Silva je výborný přirovnání k tomu Brooksovi. Takže Brooks a by the way Brooks taky se stoupil, že jo, s Bournemouthem do druhé ligy. Takže... Teoreticky je tam varianta i toho Frasera Forstera, kterýho bych se mu taky nebránil, ten by byl zadarmo. Ale bavíme se prostě o těch hráčích, který jako jsou silní v soubojích jeden na jednoho a nejsou to úplný superstar, ale dokážou udělat ten rozdíl. Dokážou hlavně udělat rozdíl v poslední. Frasera nemáš co ztratit, ale není ten hráč, že tě vytrhne z pety, ale zase je to třikrát lepší hráč jako James. Jednoznačně. A už to nás přesvědčil, ne v této sezóně, která byla katastrofální pro Bournemouth, ale v té predchádzajúcej, že dokáže tak aj 10 gólov za sezónu. Jo. U toho Brooksa je zase risk, že on byl prostě rok zranený. On reálně rok nehrál fotbal teďka. Takže tam je to velká jako neznámá, ale mohlo by to fungovat. No já bych byl určitě pro, kdyby někdo takovej přišel. Každopádně mě absolutně neprekvapí, jak ten Van de Beek bude kvázi v úvodzovkách, alebo ako to povedať, náhradou za Sancha. Právě do toho. Hele, klidně ať je náhradou za Sancha v podobě velkýho jména, s tím problém nemám, ale hele, takhle, upřímně, kdyby přestupový období skončilo tak, že přijde Brooks, jeden z dvojice Brooks Buendia a jeden kvalitní stoper. A Van de Beek, který tam může, tak je to v Chile. No Van de Beek už tam je, že jo, tak to jako samozřejmě jako nepočítám, že ho budou prodávat ještě teďka v létě. A tak úplně bych byl spokojený. Nebylo by to dokonalý, jako to udělala Chelsea, která to měla naprosto dokonalý, ale řekněme si upřímně, kdo měl za poslední dobou tak výborný přestupák, jako měla Chelsea? To já už si hodně, hodně dlouho nepamatuju, že by měl někdo tak famózní. Tam jde o to, že ak přijde stoper, kvalitní, fakt šupa stoper, Van de Beek je taký bonus, který jsem já ani nedoufal, a Sancho byl prostě jako, že tam stále to mohlo nevíc, ale už jak by tam přišel někdo z toho Sancha, prišiel tam ten stoper a Van de Beek, tak povieš si, OK, nie je to dokonalé, lebo to nie je Sancho, ale je to výborné. Jo, je to velice výborný, no. Jako určitě. A máš nějakou třeba představu, koho bys chtěl na stopera, protože některý ty jména padly, že jo? My jsme jmenovali Sara, ten je v Chelsea, jmenovali jsme Upamecana, o něm se teraz ten zase podepsal píše, novou smlouvu v Lipsku. Ale píše se o něm stále. A napriek tomu, že podpísal zmluvu. Že jenom podepsal novou smlouvu, aby mohl jít za víc, jo? Jo, píše sa o ňom práve, že paradoxne, odkedy podpísal zmluvu, tak v poslednom týždni sa o ňom píše veľa. Aj keď opäť to nie sú... A má tam nejakú výkupku? To neviem, ale nie sú to nejaké zdroje a proste píše sa o ňom, že má byť priorita pre Solskjaera, ale tam je tá nová zmluva, nemyslím si, že to pôjde, ale píše sa o tom. Ale nedávame tomu veľké nejaké šance, určite nie. No, každopádně taky upřímně, když podepsal tomu smlouvu, tak tomu moc jako nevěřím, že on půjde možná třeba za rok, ale víš, možná nechtějí prostě pustit letos Wernera a Upamecana najednou a prostě dali mu ještě, víš, byl to takový vstřícný krok ze strany Upamecana, že prostě nechtěl ten klub opustit, dali mu šanci v tom velkém fotbale a když už jim odešel Werner, tak aby neodešel další velký hráč. No ale jako máš tam třeba nějakou jako další variantu, která se ti fakt jako
hodně líbí a že by si to dovedl představit United. Je možný, že jsme v minulých podcastech někoho zmiňovali a teďka jsme na něj zapomněli. Prvá věc je ta, že jsem si to nepripravoval ani tyto věci, lebo fakt jsem išel toho Van de Beeka. Čiže netuším, ale Jo, hele, tohle jenom jako chvilku, že tam já se v tom taky nechci jako nějak sekat v tomhle tématu, jenom tak na závěr jako v rychlosti, protože já právě mám jedno jméno, proč to jako zmiňuji, že to nezmiňuji jako jen tak jako náhodou. Já si schválně otvorím ten list. Ale jedno reálné jméno máš nějaké, jako také, že mám takový možná, se kterým jako v žádném případě to jméno nečekáš. Aha, čiže nebude to prostě typ, že pověš mi Škriňara, jo? Ne. Okay. Ne. Hele, je to takový jméno, o kterém ani já sám nejsem jako přesvědčený. A není to úplně jako z mojí hlavy. Tak pověď aspoň ligu. Já jsem poslouchal... Pověď ligu. Hrál právě druhou anglickou ligu. Ale v této sezóně hrál anglickou ligu. Prosím? V této sezóně hrál druhou anglickou ligu? Jo. Postoupil. Postoupil. A no, takhle, jenom abych se k tomu dostal. Poslouchám jako pravidelně poslouchám kluky jako z Tifo, co dělají podcasty jako Tifo a oni zmiňovali Bena Whitea, který vlastně hrál za Leeds a hostoval tam z Brightonu. Je mu 22, ale splňuje ty takový ty věci, které chceš od novodobího obránce. A to, že má výbornou rozehrávku, takže je skvělej na míči. Oni ho teda doporučovali do Liverpoolu. Ale já, když jsem jako poslouchal vlastně jakým způsobem o něm mluvili a tak dále, tak je to určitě varianta, kterou jsem tady chtěl zmínit, ale jak říkám, hele, já co jsem měl tramvají, tak jsem po cestě poslouchal ten podcast, než jsme začali nahrávat náš, než jsem jako dojel domů. Takže já sám jsem se ho ani nějak úplně extra nenastudoval nebo něco podobného, ale je to minimálně podle kluku z Tifo, je to jako zajímavá varianta a oni mají výborný jako podcasty, oni to mají skvěle připravený a právě vyhledávají tyhle hráče a často tam prostě zmíní fotbalisty třeba z Německa, který já vůbec neznám. A zmíní je jako variantu. Takže jedna věc je, že on na transfer marketu má cenu 5 mega, ale jeho cenovka má být nějakých 40. OK. Což mně přijde jako extrém, že extrémně jako moc. On se teda teďka vrátil jako zpátky do Brightonu, ale tam by pravděpodobně zůstat neměl, protože měl fakt famózní sezónu v Leedsu a jednak Leeds ho chce jako koupit, ale zároveň tam kluci říkali, že se právě mluví o nějakých jako i větších klubech, takže tohle jméno jsem chtěl jenom jako tak zmínit, že teoreticky kdo ví, co se stane, ale je to určitě jméno, který jsme jako nezmiňovali a já osobně si ho budu chtít určitě v následujících dnech a týdnech jako ještě nastudovat, abych o něm věděl něco víc a trochu víc si přiblížil, protože Leeds jsem samozřejmě nesledoval v druhé lize, že jo. Takže tak, ale jenom jsem to tady chtěl nadhodit, protože je docela velká šance, že by buď někde v Premier League v nějakém klubu mohl skončit, anebo že bude v Brightonu a potom bych určitě doporučoval sledovat jeho výkony v Brightonu, no. Na druhou stranu Brighton má v pohodě jako stoperskou dvojici, že jo. Tam prostě Brighton ho nepotřebuje. To je na tom jakože to nejlepší. Jo. Že Brighton ho vlastně vůbec jako nepotřebuje, proto ho můžou prodat a je velká šance, že půjde někam jinam. Každopádně United se ještě budeme bavit možno před začátkem sezóny, možno po skončení prestupáku, možno i po prvých zápasoch Van de Beeka, kto vie, uvidíme. S chlapcami z Devil Page a z Kopačaku sme akože tak dohodnutí, že oni to chcú skôr robiť tým štýlom, že trošku to zhrnúť a nevyslovene reakciu. Čiže buď po skončení prestupáku, možno keď sa nazbierajú nejaké prestupy, odchody, tak to urobíme. Takhle, pokud sa stane nejaký veľký prestup, tak asi tak, ale spíš dávam väčší šanci, pretože nebudem rozebídať přestup stopera. Tam je jasný, proč ten stoper přijde. Jasné. Ale keby šel Sancho. Pokud by došlo křídlo, tak tam bychom to asi pořešili, ale i tak si myslím, že podcast o United, pokud se nestane něco úplně nepředvídatelného, tak pravděpodobně bude až po skončení přestupáku, kde zhodnotíme celý to jako přestupový období. Keď bude čo hodnotit okrem přestupu Van de Beeka. Přesně tak, je taky můj. Ale i v momentě, kdyby nikdo jako nepřišel, tak stejně
Můžeme kritizovat. Stejně pravděpodobně. Přesně tak, takže pravděpodobně to stejně bude. A tohle budeme dělat asi, nechci říkat u všech týmů, ale u všech týmů, kde máme hosty, tak budeme hodnotit určitě to přestupový období. Určitě ano. Akorát si na to třeba ještě trošku počkat. Určitě, zatím je ještě pořád čas, ale myslím si, hele, že toho Van de Beeka jsme probrali jako dost, že snad i lidem jsme dokázali takhle víc představit, jakou roli by vlastně mohl hrát, jaký vliv by mohl mít na United a jak moc by to mohlo pomoct, nepomoct United. No. Myslím, že těch variant, jestli jsme na nějakou variantu zapomněli, tak budeme určitě rádi, když nám to napíšete do komentářů, třeba jak to vidíte vy, něco třeba, co my jsme tady v podcastu nezahrnuli. Určitě se na to rádi podíváme. Tak vzhledem na to, že United asi jiné formácie hrát nemůže a na troch stoperov to fakt asi nečakám, i keď Solskjaer to hrál, ale mohlo by to asi blbost, čiže já tam nevidím priestor pro nič jiné. Mám to stejně, ale jak říkám, třeba mohli jsme na něco zapomenout a klidně pokud někdo z lidí v komentářích napadne ho nějaká jiná třeba kreativní varianta, tak určitě budeme rádi, když nám to do komentářů dáte vědět a vysvětlíte třeba, proč by tahle varianta pro vás byla ideální a lepší než ta, kterou jsme tady třeba představili mi v podcastu. Jo, já už dám v hlavě nějaké 3-5-2, 3-4-3, ale absolutně mi to nedává smysl, čiže... Čiže tak, asi všechno. Je to tak? Hele, dneska to bude všechno, další podcast, čekáme na Messiho. Čekáme na Messiho a čekáme na jakýkoliv velký přestup, takže v momentě, kdy se stane nějaký velký přestup, tak můžete očekávat o něm i podcast. To doufáme, že zase brzo se něco stane. Teďka jsme vydávali jako toho dost, vyšel vlastně ta Barca, Chelsea, United, vlastně všechno v jednom týdnu, že jo. Takže velice produktivní týden a doufáme, že příští týden se stane v ideálním případě stejný počet přestupů, aby jsme mohli zase natočit nějaký zajímavý podcast o dalších týmech a probrat další týmy. Barcelona čeká. Barcelona čeká. Rakitič už je pryč, jo. Ale no, zase bychom tady byli další hodinu a řešili něco jiného. Jo. Dneska pro dnešek je to všechno. Mějte se přesně tak, jak chcete a těšíme se na vás u dalších podcastů. Zatím ahoj.